Jo. A vy teď budete dělat nějaký sportovní, ale komentování, ne? Dostala jsem nabídku teďka dělat takovou pomocnou No. moderátorku jako ve sportovním prostředí, No to by vám ze mohlo jít sportovních výborně, přenosů. protože to prostředí znáte jako má, nebo to je venku i zvykem, že často ty sportovci pak komentují to sportovní prostředí, protože ho dobře znají. Je to pravda, no, jako musím říct, že tak to je jasný, to je prostě srdcovka, to je naše krevní skupina, že jo, to prostředí a ty lidi v něm, takže věřím tomu, že asi můj přínos teoreticky by tam mohl být o kus větší než v show businessu. Má co No tak, předat. a taky ta vědomost, ne? Tak ta vědomost, to je něco, co jaksi se nezíská, že se to člověk načprtá večer předtím. Rozhodně, ale jsou jako i momenty, kdy jsem moc ráda tady za holky, protože se na ně můžu spolehnout, když něco třeba nestíhám úplně pečlivě sledovat, protože máme malou dcerku a je to časově stíhat práci a ještě jako se jí co nejvíc věnovat, tak je občas trochu náročný, jak už to tak bývá u všech lidí, kteří mají doma malé děti. A takže holky jsou záruka toho, že cokoliv vlastně mi chybí z těch vědomostí, takže jim můžu kdykoliv zavolat a zeptat se, Že vám protože fungují jako takový rešeršistky trošku. jo, je to pravda, co já bych si bez nich počala. No a co vydáme, tak biatlon to už ne? V televizi. V televizi. Na gauči. Pasivně teď A už. musím říct, že to je o dost náročnější než jako na té Ne, trati. nervově. Co se týče nervů. Jako sledovat to? Jo. No to je infarkt někdy. No. No je, no, tak ono, no to je, ono, já mám třeba výčitky, že když se dívám, že dostáváme góly, No. tak já řeším, jak se dívat, nedívat, to znamená, No pak jste unavený z toho ne, úplně. já se jdu podívat a pak dostanem gól, tak dělám, že se nedívám, Jo. přitom se tajně dívám a takovýhle mám pověrčivý představy, že vlastně, když já se dívám, tak se nám nedaří a Jo, takový, jasně. no, ale... Taky Tak jsem to někdy se na radši biatlon zavřela nedívejte, oči. prosím Cože? vás. Na biatlon se nedívejte. Vůbec. Ne, tak biatlon, já jsem, no tak biatlon, oni vždycky z toho dělali takový sestřihy nebo co. A já když jsem věděl, že jsme vyhráli, tak jsem si to dár dal, že jo. Tak to No, jo. no ale jinak, ono to je, tak je časově náročný, ten biatlon. No, je, no. No jste furt ve sněhu a teď koukáte, oni furt běžej, střílej tohle. Teď ještě záleží na tom všechno, to nevidíte, ten terč, no oni už pak to ukazovali zblízka vlastně, no. A nemáte takový to, já nevím, jestli holky to mají taky, já totiž, když se jede třeba nějaký sportovní přenos, že jo, nějaký závody, nebo jsou i jiný sporty samozřejmě, takže já mám pocit, že jako jedu za ty lidi, takže já dělám celou dobu u televize. Jo, no to, no, no. Jakože se odstrkuju, nebo prostě nějak se hejbu s No, tím no, no, člověkem, to který tam je. člověk tlačí, tak No, asi tak. Já teda většinou zadržuju dech z těch nervů. To se díváš No. na potápění. Ty střelby, já jsem pak na konci úplně fialová. Ne, ale já potom jsem se dopracoval u hokeje tak daleko, že jsem po třetinách chodil do koupelny jako hokejisti se sprchovat, protože jsem byl ve stejném stavu a doma jsem pil a flusal vodu v koupelně, protože jsem ten zápas absolvoval s úplně stejným vysílením a vypětím. Takže končila třetina a sotva došel do koupelny. No, a pak jsem se vrátil na druhou a na třetí. A pak jsem si říkal, že se také nemůžu rasovat, že na to nemám opravdu žádný vliv, ale sport je v tomhle strhující, že jo. Já myslím, že na to má vliv každý fanoušek. Tady mluví tenhle, ten, slyšeli jste ho? Jo, slyšeli. On neví, že my ho slyšíme asi. Ona mu, volá mu paní z domu určitě, asi že mu volá, aby se koupil cestou zpátky. Jo, to bude nějaký pod pantoflem, že jí odpovídá i tady, že jo. Takže já bych řekl, teď mám pořád, no a to on si nemůže dovolit. No a co vy jinak, dámy, tak budete se dál věnovat sportu nějak zprostředkovaně, nebo na něj naopak chcete zapomenout, nebo budete naopak trénovat, nebo... Tak já sportuju prakticky furt, ale už si jenom tak pro sebe, pro zábavu. Pro zábavu. Je to taky rekreační, jo. Na základě toho, jaký je venku počasí. Ano, teď jo. je počasí, kdy a se vyloženě nesportuje. A v momentě, kdy se začnu potit nebo být zadechaná, tak si trošku uberu. Já dělám to samý a proto už nedělám nic, protože nedávno jsem se zadechal cestou do kuchyně, no. Já si říkal, hlavně se nehoň. Ale i tam se dají nahádět objemy, když člověk rád jí, že jo, tak no, tam, dá. Se, ta, ne, tak tam se ty kilometry nahání. Ne, podívejte, dneska se potkají tři lidi a všichni si vyprávějí, kolik udělali kroků, to mně přijde strašně. Já 12 tisíc, to já předevčírem a takový. Včera 6 tisíc, mě bolela noha, teď takovýhle si říkají historky, kolik udělali kroků.
Mají daleko kuchyň asi. Co? Mají daleko kuchyň asi. Ne, ale to se, oni to mají, všichni si to měří hodinkama a mobilama a pak to večer prožívají a mají grafy, jak spali a takový. Se ráno podívá, říká, se mrtvé, čověč. To nemáte ještě. Já to... Mně to přijde jako, proč bych tím žil, tak to budu zajatec těch výsledků. Vy to musíte znát první, ne? Jako, když žijete těma výsledkama, tak ono si vás to jaksi pozře. No. A když jste dělali ten sport takhle na vrcholný úrovni jako vy, no tak to obzvlášť, jo. Já po těch 15 letech jsem si na truc ten sportester teďkon celý rok nevzala na ruku. Nevzala. A pak je tam jedna věc, to mě ještě musíte říct, jak se vždycky říká, má teď dobrou formu. Já si vždycky říkám, no, že má dobrou formu, to vychází se z toho, že má teď dobrý výsledky. Ale jak dlouho ta forma vydrží, nikdo nemůže vědět přece. No, jak komu, no. Mě většinou vydržela třeba do prvního mejdanu. Do prvního mejdanu, tak to máme stejný, no. Pak už to bylo horší. No ne, ale má dobrou formu. No tak chápu, má dobrý výsledky, teď se mu daří, takže jako to funguje. A tak ta forma je o takém tom pocitu, že ten člověk se jako cítí dobře fyzicky. No ano, a teďko prostě má dobrou formu, běží závod, nedopadne to, čili je z formy. Jak se to vezme? Já jsem měla někdy i formu a ty výsledky taky nebyly. Nebyly. No, ale cítila jsem se dobře. No to jsem si myslel. Ví, to bolelo. No. Jarunka se cítí, tenhle se cítí, všichni se cítí ve formě, měl dobrý. Dneska to nevyšlo, čili ta forma to je taky takový abstraktum. To je v podstatě vždycky potřeba zacílit na ten vrchol sezóny, že jo? To máte třeba týden nebo 14 dní a pak to jako odchází zase. Jo. Jako i mentálně se na to připravit. Přesně tak. No tak to je pravda, nebudu se dřít na to vyhrát v Liberci, když pojedu na olympiádu. No ale stejně je to těžký a druhá věc je ta forma, oni vždycky to posuzují, ty komentátoři to říkají, jako kdyby se to dalo změřit. A já si říkám, se nedá, no to má... Oni někdy kolikrát porovnávají, že jo, i časy na sněhu. A neuvědomí si u toho, že třeba před rokem bylo úplně jiný počasí a byl jako jiná kvalita sněhu, takže se to nedá srovnávat. Srovnávat vůbec. No. Vlastně, no, takže... No proto bude dobrý, když to budete moderovat vy. No, jako doufám, že nás tam pozvou, že holky? Tak, tak ještě jednou. Ne, tohle je obdivuhodný a vlastně ještě teda je to navíc, mě to vždycky tak jako poutá ten příběh, že já ani nedu tam. Já jsem jak dítě, když poslouchá pohádku, že jo, takže já to mám do auta našetřený a pak jedu. Ale u mě hrozí, že s motlem pojedu někam jinam, protože... Mě to úplně zahulí hlavu vždycky, ale já to mám hrozně rád a vy máte takový dobrý hlas na to a všechno. Aha, tak to jsem se nějak neuvěřil. No, ne tak možná je to tím, že se mi to tak líbí, tak se mi pak líbí všechno, ale mám takový pocit, vy máte takovou svoji osobitou intonaci a kadenci a já už jsem na to naučený, já jsem jak pes, jak to začne, tak já. A teď jsou tam ty předěly, ale tak akorát, jinak já to moc rád nemám. Vy tam máte tak trochu, nebo si to necháte. No, vy na to máte ohromný talent. A jediný, co není v pořádku, je, že to nejde stavovat všechno najednou. Nejde, no. A proč to nejde? Co to dělá? Já to nerozumím vůbec. A co to je? Ty nerozumím. Po českým rozhlasem, ne? Asi jo, no. No ne, je to po českým rozhlasem. No proto se snaží mezi náma dělat z toho knížky. Se ne, toho já chci to audio. Já jim to vyřídím. Ne, já chci do audio. No to je koncesionář, já jsem koncesionář a já chci stopy fakt a tady si všechno. Já to pak umím krást, já vím, kde to je, jo. No. Se krade, ale jako já tam jdu a tam je poslední, kde se zbytek je v archivu a tam jsou dva díly. Pět. No. Pět, no. No to ne, chci všechno. Ale ne, teď se právě jedná o tom, abych to uvolnil celý. No. Teďka dělám a proč to neuvolňujete? Teďka dělám pětistý díl vlastně. No pětistý. No, od roku 2010 a teďka se jedná, že to uvolním celý, no. No to uvolněte. No a se to uvolním. No uvolněte to a já to přijmu pětistovku. No, uvolním. Nebo já se koupím, ať to prodají teda, nebo co, ale ne na CDčku, to mají jenom starý lidi. No přesně tak. No. To my nemáme. Vždycky vidíte nějaký starouši, jak jdou s CDčkama a ptají se, co se tím dělá. Že? No. Ne, já chci, abych si to mohl stáhnout. No. Nevím, no. No. A vy děláte pětistý díl teďko? No, 400, jsem dělal, dneska jsem byl v práci, zrovna dělal jsem 495. No. 490. Takže se blíží se mě pětistý díl. No. A plán máte na dalších? Tam je ten problém, co jsem několikrát už napsal, že vím už dneska, a není to rouhání, že prostě ta studnice mi nevyschne,
Tuhle jsem letěl někde letadlem 3 hodiny, napsal jsem asi 40 námětů, neměl jsem co dělat, protože pořád mě to tam tak v té hlavě šelčí divně, že to nestihnu právě, no. Jo. No. Jste měl za 3 hodiny 40 námětů, to já mám za 40 dní 3 náměty. Ono toho je strašně moc a teďka navíc, že člověk má tu možnost dostat se do zahraničí. Já vím. Tak tam je takových témat třeba i z té české komunity, třeba v tom Chicagu, jo. No to máte pravdu. To jsou, třeba byste neřekli, že v Chicagu svýho času bylo, vycházelo 5 novin a psali, ty novináři psali české. Česky, no. No a tam byli jako Matěj Kuděj, jsou Putin, Haška tam dělal. František Kovářík, váš kolega, Marečku, podejte mi pero. A dneska člověk čte ty jejich rukopisy, jako ty jejich reportáže. Strašně zajímavý. Mě ještě jako dodělávat těma jménama teď. Schválně. Ne, ale pozor, když jsme u těch jmen, to bejvávalo u mě. Tuhle jsem se koukal na televizi a byla tam Romišna Jederová, kterou teda fakt mám rád a já říkal, ježiši, jak se ta baba jmenuje. Takový německý jméno, chodila s Delonem. Jste si říkal, jak no tak vidíte, vítejte. A to u mě nebylo, to u mě nebylo nikdy tohle. 5 minut mě to trvalo. No, tak vítejte. V klubu. To je věc, jo. Klubu. Ale já byl vždycky na to debilní a teď už jsem, jako teď už nejsem ani debilní. No ne, jedna učitelka u mě řekla, že ten motl je divný, protože co by si měl pamatovat, to se nepamatuje, no. A co by si neměl pamatovat, to si pamatuje. No a to je ta dispozice toho, co vás zajímá, tak to funguje jinak. Ale vy to vlastně od 12 let nebo od 10 let, ale vy si to pamatujete do dneška, jako i ty příběhy. Tohle je pravda, ale říkám, nepamatuju se, co jsem měl k obědu. Jo. To není podstatné. Já si pamatuju jenom oběd vlastně. To je jediný. A ne celý, když je tam hodně přílohy, tak to už. No, je to, já jsem tak nastavený, už jsem to říkal. Ale jste nastavený dobře, pane Motle, a já vám za to děkuju a nejen já. Všechna čest. Děkuju moc. No ne, tak ale jako, jak jste naznačil, jste takový vybíravý, byste jako v pohádce nehrál, jo. Samozřejmě, že ano, ale jsem rád, že tohle to byla taková serióznější role na začátek. No na začátek je to dobrý nebo výborný, no. Ale na druhou stranu pohádka je někdy krásná práce, takže to si to zase nelimitujte. A to já jsem takhle úplně zase neřekl. Ne, no ne, že jste říkal, že máte nějakou hrdost, že chtěli nějaký, tak ona to byly nějaký jako komparzy spíš, jo? Hlavně komparzy, no. A pak jsem byl ještě v nějakém klipu u zpěváka českého, ale bylo to už, to bylo takový o ničem, teď se to... Jo, tak to chápu, no, že tohle je opravdu herecká práce, tam to byla spíš atrakce, ne? Jako... Dá se to tak říct, vždycky to bylo kompárs v oběd, takhle vysypali ty brambory, no, jsme tam stáli s těma táckama. Vypadá, že jste byli na frontě, ne v komparzu. A... Právě. A teď, když jsem měl tu hlavnější roli, tak to bylo takový, hlavní herci, tamhle máte 100 euro, jděte si tamhle ve Vídni. No, zacházeli s váma, co to bylo za produkci, tam bych rád zajel taky. Mám dali 100 euro na oběd, jo? Bylo to skvělý. Opravdu? Ne, ale tak zacházeli s váma dobře, tak jste byl spokojený, jo? Zacházeli s náma jak s těma králama. Jo, takže na tom by si taky trošku zakládáte, aby se s váma dobře zacházelo. Jo? Tak každému by se to líbilo. No tak líbilo, ne, ale tak ono to má taky své limity, že jo? Tak musíte být skromný, ono pak až budete velká hvězda, tak s váma budu zacházet ještě líp. To je pravda. Pokora vždycky na... Běhám po Stromovce ještě. Běháte po Stromovce? No, no, tam už znám svý zvířata, je tam potkám vždycky ráno, krmím je někdy. Je to jako pozvá. Si chodíte zaběhat, jo? No, nějak. Máte čas si zaběhat ještě, jo? Moc ne, musím stávat dřív, no. Jako, jo. No, prosím vás, jakou máte stravu, nebo co děláte? Jako... To je právě to, co nevím. Kdybyste se mě zeptal, co jsem měl k oběru, já to fakt nevím. Nevíte? Ne, já mám takový divný mozek. Ale vy říkáte o sobě sám, že jste se takhle zajímal o ty příběhy už asi od 10 let nebo od 12. To je pravda, no. Protože já jsem ta generace, že ještě kolem nás žili pamětníci, ještě první války a mě bavilo jim naslouchat a pak mě bavilo si třeba, nějak jsem tušil, že je to třeba uchovat, tak jsem mi to začal zapisovat, teda s jejich vědomím samozřejmě. Pak jsem si koupil nějak první magnetofon ve 14 letech, začal jsem je nahrávat, zase s jejich vědomím pochopitelně. Takže to se vám potom tak nějak všechno spojí. No. Vy máte ještě, to mě taky jako trošku je pro mě bolestný, jak si pamatujete třeba ty jména. Protože já si pamatuju svoje a tím končím pomalu a je to takový neregulérní, jak pambu naděloval, ale ten váš archiv musí být ohromný. No už se mě nevejde domů, takže já ho mám mimo. Jo, a to je obrovský archiv. A to je jako národní poklad. Nevím, tak třeba moje knihovny obsahují 9000 svazků. Jenom moje osobní knihovny. Knihovny. No. A myslím, to audia.
No tak to jsou stovky. Protože já měl tu šanci, že jo, natočit jsem, já jsem se ještě pohyboval hodně mezi těmi starými herci, ano. Barandova, takže já jsem strávil hodně času se Svatoplukem Benešem, s Raulem Schránilem, s Hanou Vítovou, samozřejmě s Lídou Bárovou, s Natašou Golovou, za kterou jsem jezdil, takže samozřejmě hodně mě takhle řekli. No, a no ale že to musíte mít jako ohromné množství těch nadávek. To je pravda. No abych o to měl zájem. Tak jo, kolik dáte? Ne, tak mě to ne, přijde jako poklad, opravdu. Děkuju moc, mě to tak nějak nepřichází, já jsem takhle nastavený celý život. No to si buďte nastavený, no. Tak ale jako, jo. Co s tím, že bylo by škoda, kdyby se to nějak jako zmarnilo? Ne, tak ono to dostane památník národního písemnictví. Oni mě kontaktují různé instituce, no, kontaktují mě, no, takže, že bych jim to měl jako odkázat, pak je kontaktují určitý lidi, dokonce dva vaši kolegové, které nechci jmenovat. Jako herci, nebo no, co? No. No to ne, to mi dejte vědět, jako. No ne, vám bych to klidně dál mezi náma, protože vím, že u vás by se to nestratilo. To by se nestratilo, no. To ztratím radši všechny okolo, než tohleto, no. Ale, ne, ale druhá pravda je, považuji to za ohromný poklad a hodnotu. No. A druhá věc je, tak já poslouchám i příběhy, vždycky si říkám, co tohle bude, já nevím, tady z Úsova, jak tam máte tu takovou tu organizaci, s kterou jste tam spolupracoval. Respekt a tolerance. No, to taky obdivuhodná. To jsou hodně. Oni vlastně sápou zapomenutý příběhy no. Němců, Židů a tak dále, Čechů. Ale to chci říct, to je vlastně podstata té mý práce, že já jsem poslali, to, že třeba vypátrám nějaký obrovský osud. A já mám takovou touhu toho člověka jako takzvaně dostat zase do toho světa. Vytáhnout. Aby se je nezapomněl. A dělám to takovým způsobem třeba, že když jdu po... Mě hrozně fascinuje Milan Rastislav Štefanik, který má mimochodem 6 výstupů na Mont Blanc jako astronom, tak když já prostě ho chci nějak víc pochopit, tak já maximálně se známím se s jeho životem, dílem, úplně až fundamentalisticky, jedu na ten Mont Blanc. Podle deníku jsem se to pokusil vystoupit, ale ne teda sám, pochopitelně, a já vám mám pocit, budete silně myslet, že jsem třeba blázen, jo? Ale že mu nějak víc rozumím tomu člověku, že jsem na něj víc napojený. No to já vám chápu. No, ale je to takový zvláštní. No. A jak koukala, vy takhle lezete i po horách, že? Lesem hodně, no. Teďka už taky mám nějaký věk, že už nemám takový drive, jako jsem měl. Já vím, no, ale i to cestování, jako vy jste toho musel jako nacestovat ohromné množství a takovýho mrchožroutství, jaksi a tak dále. Tak i když... Pardon. Ne, pardon. já věřím, pardon. Já věřím, že si ty lidi prostě kazí karmu, ne? Cože? Že si prostě musí tím kazit ty lidi karmu. Nějak. A oni o karmě vědí jenom o té plynový, ta teďko... Ta teďko nepřijatelná, protože je neefektivní. Z toho si pořizují čerpadla všichni, ale... Daný taky. Pojďte, ta země je malá a já vždycky říkám, v britském bulváru každý ráno máte 5 čerstvých mrtvol. To tady není, no tak ždímete, co máte, no tak když si najdou tady Soukalovou, tehdy Koukalovou, tak prostě co to jde, nebo si to i vymyslej a tak dále, já jsem zažil, že si vymysleli autonehodu, vymysleli. No. To je neuvěřitelný, jako musím říct, že jsem jim do jistý míry i vděčná, protože mě to obrovsky posílilo, ta doba. Tehdy člověk byl zvyklý, že jo, hlavně na to, že se psalo hezky a vlastně vůbec si neuměl představit, že by někdy se mohl dostat do takové situace. A mě jako v tu dobu úplně přestalo záležet na těch názorech jiných lidí, no. Což mě strašně osvobodilo a já jsem za to dneska hrozně ráda, přála bych to fakt každému. No to je ono, to je to nejdůležitější, protože já to dávám taky jako příklad, kde jsou všichni ty lidi, když pak je vám těžko, nebo nikdo za váma nechodí vás utěšovat, jenom ty nejbližší, že? To jo, no. Takže ty názory, to ať si mají a vy si zas můžete mít svoje.